Talmudu, svatá pro Indy i Perzii, Zarathustra píše o Bengu, Buddha prej dny vydržel na konopném semenu a už starý Keltové uměli nacpat si šlukovku. Americká nezávislost psá na konopném papíru, ale jistě vládo máte pravdu, ganja je k ničemu, krom papíru, textilu, oleje a provazu, krom plastu a paliva konopného betonu. Léčivá na psychiku, cystu i rakovinu, krom svou plnohodnotnou nutriční hodnotu, krom detailu, že jde o nejuniverzálnější bylinu, krom svýho krásnýho meditativního